Země, kde žijeme. Naši předkové ji osídlili již před 15 stoletími a téměř celou ji postupně přetvořili do dnešní podoby. Ještě před 150 lety se na zemi nikde nehromadily odpadky. S lehkomyslností člověku vlastní bouráme minulé vztahy. Člověk, příroda. Neboť vše se nám zdá být zastaralé a zbytečné. Argumenty pro ničení přírody, jako je okamžitý efekt, rychlý výnos, levně získané přírodní zdroje, to jsou v současné době pochybené a většinou škodlivé plány. Žádná teorie nemůže ospravedlnit ničení přírody. Dnes už nestačí zakládat chráněná území a rezervace. Neboť kromě boje o záchranu živočichů a rostlin, musíme zajistit ochranu všech přírodních zdrojů, především vody, ovzduší a půdy, na nichž přímo závisíme. Bitva o životní prostředí se povede tak dlouho, dokud budeme žít. Nikdo nám, lidem, nedal právo hubit a ničit to, co jsme nevytvořili. Máme ale v moci zachovat svět kolem nás ve své nádheře, dokonalosti, vyváženosti a harmonii. Je to neobvyklý pohled. Jižní Morava, žárná země, spoutaná sněhovým příkrovem. Ale na půvabu tomuto koutu naší vlasti to nic neubírá. A přesto je tato země nejkrásnější, když s jarním sluncem znovu ožívá. Takový je ten kraj v přílivu slunce. Dvě mohutná jezera, která naplňuje tok Dyje a Svratky, se rozložila pod Venušinou horou. Lidská představivost neobsáhne, jak dávno tomu, co zdejší krajinu pokrývala moře. Tady, kdysi ležel Mušov, vesnička spojená s objevy z doby Říma. Jenom kostelík na ostrůvku připomíná, že tady bylo lidské sídlo. Miliony let se usazovaly schránky mořských živočichů na dně vodních spoust, zaplňovaly hlubiny druhohor i mladších geologických období, aby se navěky stmelily v pevné štramberské vápence a vyzdviženy titánskou silou vytvořily tuto bílou kru, ostrov vrchů v ploché krajině. Krajina pod bílými útesy byla formována řekou Dyjí. Ta se zde spojovala se svým přítokem, řekou Svratkou, a byla jejími vodami tlačena k boku pohoří. Koryta řek se zde v nížině pod Pálavou svíjela v nanášeném bahně, měnila se a posouvala, vytvářejíc přitom meandry. Zde pod Pálavou byla krajina vždy divočinou, žijící a tepající tisíci ptačích křídel. Dolní Věstonice, světově proslulé svými archeologickými nálezy z doby lovců mamutů. Kontrast vodního živlu a horských vápencových strání. Ostrov
bílých skal Pavlovských vrchů ční nad rovinou obklopenou lesem, vodou a bahnem vzdálených pohoří. Jako k ostrovu života směřovali k bílým útesům i rostliny z různých stran, aby se tu smísili v podivný hýřivý koberec krásy a bohatství vinohradů, bohatství této krajiny. Hřeben Pálavy a pod ním vesnička jako malovaná Pavlov. Věrna svému zrození i osudu zůstává Pálava v takto pozměněném okolí ostrovem přírody, byť poznamenaným lidskou rukou. Od roku 1976 je chráněnou krajinnou oblastí, dnes i v pozornosti mezinárodních organizací ochrany přírody. Pálava je oslavou jara, oslavou hýřivosti barev přírody a její mnohotvarosti. Když teplo prostoupí i lesy v úpatí vápencových svahů, začnou zde kvést dýmnivky, sněženky i křivatec nejmenší. Na přelomu dubna a května nastává čas barev a nejopojnějších vůní. Vykvétá kosatec nízký. Kdysi tady byl nádherný lužní les, plný života a jeho přeměn. Bohatá je země pod bílými vápencovými bradly Pálavy. Rodí štědře a člověk ji zúrodňuje a hněte. Svítící trsy Tařice skalní. Symbolem Pálavy jsou zříceniny středověkého hradu Děviček. Jako malá slunce září na bílém podkladu vápencových skal květy hlaváčků jarních. Půvabná je i mini maceška. A jak nevíře, kolik nenechavců si chce touto překrásnou květinkou ozdobit svůj hrad a svoji skalku. Naštěstí strážci z řad dobrovolných ochránců chráněné krajinné oblasti jsou nemilosrdní, přistihnou-li takového lovce. A nejsou to levná poučení. Lesy v chráněné krajinné oblasti mají bohatě vyvinuté bylinné patro. Na jaře tu dominuje růžově či bíle květoucí dýmnivka dutá. Bělostné skály se stříbrnými útesy a na jejich úpatí město jako z pohádky Mikulov. Nejkrásnější je pod modrým blankytem nebe na konci jara a na počátku léta. Jeho historie je bohatá. Vždyť od prvního osídlení uběhlo 1000 let. Války, epidemie, vládci, to všechno poznamenalo toto historické město. Zvláště poslední válka, kdy vyhořel zámek, který při ústupu zapálila německá vojska. I tyto poslední hrůzy město přečkalo a znovu vyrostlo do své současné líbeznosti. Thank you.
Pod siročím hrádkem jsme se s nimi potkali. Ti dva se upsali doslova pálavě. Fotograf a kameraman Jindřich Grepl a spisovatel zasloužilý umělec Jaromír Tomeček. Kolik toho už jenom pochodili po bílých vápencových skalách, ale i dole pod nimi, pokud zde byl ještě lužní les. Tato drobná květinka, hvozdík lumnicerův, roste pouze na pavlovských kopcích a nikde jinde na světě. Květinka, která k nám sestoupila z Alp, je to drobná bíle kvetoucí písečnice velkokvětá. Zcela ojedinělým půvabem oplývá vesnička Pavlov. Kolik se už tady natočilo filmů a kolik se o ní popsalo stránek. Ještě před třemi desítkami let to byla dědina zanedbaná. A dnes? Místní i přespolní zde udělali velký kus dobré práce. A zdejší vína jsou proslavená. S rozvojem zemědělské krajiny v posledních desetiletích vzrůstá význam pálavy jako přírodního fenoménu. Z okolí pálavy mizí remízky i meze, pole a vinohrady se sjednocují. Rostliny ztrácejí své původní stanoviště. Pálava se stává jejich posledním útočištěm. Vrcholové partie pavlovských vrchů byly již v roce 1946 jako jedno z prvních území po osvobození, právě z těchto důvodů, prohlášeny za státní přírodní rezervaci. Ale i tak se jich dotkla těžba surového vápence, která jim způsobila těžké jizvy na těle. Sluneční paprsky již vysály poslední zbytky vláhy z půdy a jarní květy povadly. Tvoří se semena. Příroda ukládá svůj klíč života budoucího jara do drobných spáčů, tak nepodobných matečným rostlinám. Bílé útesy odedávna přitahovaly lidské oči a ruce. Ty modelovaly skálu, dotvářely ji, vtiskly na ní pečeť svého umu,
tvořivé práce. Osud Bílých kopců byl odjakživa spjat s osudem lidí. Již před 25 tisíci lety žili na svazích Pálavě. A vedle nich zvířata, jaká si dnes těžko dovedeme představit. Archeologické nálezy vyspělé kultury, nazývané Pavlovien, k nám promlouvají s důrazem a přesvědčivě. Zdá se, že ještě dlouho bude vydávat země pod Pálavou svoje tajemství. Vždyť objevy z posledních let, zvláště pohřby lovců mamutů, vzrušili odborníky i laiky. Tak tudy z Valtic chodil básník Petr Bezruč. Inundační území řeky Dyje pod Pálavou, zdivočelé neudržovanými koryty Dyje a Svratky i rozvrácenými vodohospodářskými poměry, doznalo změn. Voda je spoutána do zdrží, lesy musely ustoupit vodní hladině. Člověk se snaží zastavit tisícileté přírodní procesy. Za své už vzali čvachtající chodníčky mezi hlavatými vrbami jihomoravského luhu. Jenom ostrůvky po nich zbyly a i ty zmizí. Je trochu smutku v těch posledních pohledech na kvetoucí kosatce a staré vrby. Když vznikl projekt jezer pod Pálavou, hodně se diskutovalo, ale nikdo si v podstatě neuvědomil, o čí jde. Dnes je tedy dílo hotovo a s ním nenávratně zmizel i luh a lužní les. A jak mizely vrby, duby a jasany pod motorovými pilami a jezero dostávalo první podobu, přišli na jeho dno lidé. Stovky lidí, mladých i starých, aby ze dna přenesli na nové působiště tisíce vzácných květin bledulí letních. Tato květina je na listině ohrožených druhů. Po 3 roky ve spolupráci s vedením chráněné krajinné oblasti se doslova rvali s bahnem a komáry. Dílo se podařilo. Dnes je už zde voda a jezera mají svoji podobu. Vytřeli se ryby, kdysi vzácní kormoráni jsou samozřejmostí. A Pálava vyrostlá z roviny se schlíží v jejich hladině jako v zrcadle. Thank you.
Krajem pod Pálavou se přehnaly mnohé události. Dotkl se její dokonce mocný Řím předsunutými hlídkami legií. Zemědělci přirostlí k půdě zde však již zůstali. S nimi vyrůstaly obce a osady. Pavlov, Věstonice, Klentnice a později Berná, obec v horách, Bavory, Milovice. Nedá se přesně určit, kdy se obyvatelstvo pod Pálavou naučilo pěstovat víno. Vinohradnictví ovlivnilo i ráz obcí pod Pálavou. Bylo a je zdrojem jejich bohatství. Bohatství získané z kraje pod Pálavou dovolilo i majitelům panství nové, rozsáhlé investice. Perla Jižní Moravy, Lednický areál, není ještě součástí chráněné krajinné oblasti, ale je přitom nedílnou součástí pálavské přírody. Pálava a Lednická oblast jsou dvojčaty, které nelze oddělit. Na panství Lichtenštejnů mezi Valticemi a Lednicí při řece Dyji je uskutečňována rozsáhlá přestavba krajiny započatá ve středověku. Hlavní sídlo rodu, Valtice, je spojeno s Lednicí alejemi a soustava rybníků je osázena cizokrajnými dřevinami. Lednický park dostává konečnou podobu s romantickými stavbami a výsadbou exotů. Každičký kout země je zušlechťován pro reprezentaci rodu. Každá píť země obracena a využívána. Zdejší území dodnes slouží jako ukázka plánované krajiny. Června 1987 došlo k významné události. Chráněná krajinná oblast Pálavy byla vyhlášena biosférickou rezervací. Na našem území čtvrtou, 250. ve světě. To potvrzuje dekret UNESCO. Cílem programu je komplexní výzkum celé krajiny, který má dát odpověď na to, jak hospodařit v chráněné krajinné oblasti v nových podmínkách. Mezi nejvzácnější rostlinné druhy pavlovských kopců patří nenápadná večernice smutná. Tuto rostlinu jste mohli minout velmi snadno, jakkoliv je vysoká. Její tu, co by na prstech jedné ruky spočítal. Šalvěj habešská.
Vrcholy Děvína a kotle se Soutěskou jsou oploceny a využívány jako obora pro chov kozy bezoárové a muflona. Tato zvěř je cizí, nepůvodní a vnáší do rostlinného pokryvu, již tak narušeného, další devastující prvky. Křoviny jsou okusovány, jemná půda na svazích rozrušována a fekálie podporují růst rostlin známých ze smetišť. Nevhodné výsadby stromů pro krmivo chované zvěře znehodnocují ráz původního zalesnění. Jsou navíc nepřijatelné pro ochranný režim státní přírodní rezervace. Neexistuje hranice mezi přírodou volnou, divokou a krajinou člověka. I v soužití s člověkem může zůstat Pálava krásná. Může zůstat ostrovem panenské přírody, krajinou letů ptáků, cest rostlin i našeho obdivu. Naši předkové milovali tento kraj a jejich ruka rozhojňovala jeho bohatství. Pro nás. Stejně jako my je máme uchovat pro generace příští.